Vlastně to vyprávění v tom život střídá smrt je svědectvím o tom, když někomu odchází jeho nejbližší bytost. A já jsem rád, že nakladatelství Šulca Švarc to znovu už šesté vydání vydalo, protože si myslím, že ta kniha je bohužel stále aktuální. Přestože medicina pokročila, tak ty zubné choroby se stále objevují a odchází lidé blízcí. A myslím si, že to hlavní takové, co v tom život střídá, se dá najít, že i osudu se dá svým způsobem čelit s pokorou a statečně, že sice život je střídán smrtí, ale stejně tak platí, že smrt je střídána novým životem.